Finálového turnaje Českého poháru starších žáků ve volejbale se zúčastnili nejlepší týmy z České republiky, včetně domácích hráčů TJ Slavia Hradec Králové. Tak jedná se o 45. ročník finále Českého poháru žáků. Je to jeden z prvních vrcholů sezóny této kategorie a hale Slavie už se pořádá několik desítek let. Tato soutěž se na podzim hraje vždy na Moravě a v Čechách, poté je spojena do tří turnajů a závěrečný je právě zde a jsou zde družstva opravdu z celé České republiky. K těm významnějším patří například Praha, Brno, Zlín, Ostrava a i samozřejmě domácí Hradec Králové. Program finálového turnaje Českého poháru starších žáků začal první den fyzickým testováním hráčů, pak oficiálním zahájením a hrou, která pokračovala po oba víkendové dny. Hala TJ Slavie, která patří mezi největší v Česku, je pro pořádání podobných turnajů ideální. První čtyři mančafty postupují přímo na mistrovství republiky a družstva na 5. až 8. místě pořádají kvalifikace, do kterých se budou dostat i ostatní mančafty, kteří tady jsou z oblastních kol. Turnaj Českého poháru starších žáků se koná v Hradci Králové pravidelně a podle organizátorů tomu tak bude i v příštím roce.